se nepohnul tak dlouho, že proleženiny jsou jenom otázka času. Dlouhý ležení bez obracení. Ať ho naraz chvátí 37 nákaz Archinoemovi. Ať se mu zauzlí střeva a pukne. Ať se mu hnáty skřiví a žaludek obrátí na ruhy. Porodní bolesti na něj. Ulsterskou žoutenku a Lazaru v mor. Jakobovo kvílení a prasečí chřipko. Zátku do zadku, ať si užene slintavku, kulhavku, střečky, bachorní červy a zánět třetího víčka. O taky motolici. Ať mu v útrobách bouří, jak v osopasce dceři ve lebřichově. Stařecký chorobí irský pramáti. Ať mu oči vypadnou. Ať ho stíhá nesnesitelný sivý jedení žen prorokových. Sloní nohu na něj. Ať ho blechy sežerou zaživa. Zdaleka nejhorší jsou ale proleženiny, milý kantore. No tak ať si užene taky proleženiny. Dvakrát denně kvůli němu obchází křížovou cestu a jednou týdně se modlí u studny svatý Iny. K tomu jela letos na Mariánský vrch, vyšplhala na horu svatýho Patrika, navštívila Kolumbovu studnu, Mariinu studnu, studnu svatýho Augustina, studnu svatýho Endy, prameny svatýho Bernára, lože svatýho Kondegarda, necky svatý Brigity a jezero všech svatých. A taky Patriku vočistec na Loptork.